Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody, ve které se spolu v krátkosti podíváme na velkou americkou utilitu, společnost Next Era Energy, její nové kvartální výsledky a také nějakou tu rychlou valuaci. Pojďme na to. Jak je tady vidět na dlouhodobém grafu, tak cena akcie se v minulých letech pohybovala přes 70 dolarů, no a teďka v tomto roce se nám výrazně propadla někam nad 50, což jsou úrovně, které jsme tu měli naposledy na jaře během covidové pandemie 2020. Je to způsobeno dvěma faktory. Za prvé, tu máme vyšší úrokové sazby, které nesvědčí tady tomu sektoru utilit. A také část společnosti označená jako Next Era Energy Partners, kterou můžete obchodovat samostatně na burze pod ticker symbolem NEP, oznámila, že očekává nižší, pomalejší růst kolem 6% do budoucna, takže i tady to mělo dopad na její akcie a samozřejmě i na celou tu Next Aru. Energy NEE. Mluvíme tu o těchto typech energií. Zaprvé je to větrná, solární, uskladění energie, jaderná energie a také zemní plyn. Všechno je to docela dobře vidět tady na té mapce, kterou mají na webových stránkách. S tím, že tady největší koncentrace toho všeho je tady na Floridě, tam ta společnost má také své počátky, ale samozřejmě investují po celých Spojených státech. Otevřeme si tu jejich report za třetí kvartál tohoto roku a pokud si tady na tuto tabulku, tak vidíme ty výsledky celé společnosti NextEra Energy, které jsou kombinací tady těchto dvou segmentů Florida Power and Lightning a NextEra Energy Resources plus tady doplňkový segment Corporate, to znamená pokud to sečteme, vychází nám tady 7,1 miliardy dolarů za třetí kvartál u těch provozních operating revenue tržeb. Abychom to porovnali s loňským rokem, tak tam byly tržby 6,7 miliardy, takže tu máme nějaký ten nárůst asi o 400 milionů dolarů. S tím, že podobně je to také u toho zisku, tady ten upravený adjusted earnings 1,9 miliardy, loni to bylo 1,6. Meziroční přírůstek toho upraveného zisku na akci je tedy 10,6%, což je velmi pěkné. Pojďme teďka skočit do tabulky a pokusíme se to rámcové určit vnitřní hodnotu té akcie na základě Earnings Per Share zisku na akci Pricingu. Já tady vycházím z hodnoty 2,98 dolarů na akci, což je i takový odhad samotné společnosti pro tento fiskální rok 2023. A oni to tady mají někde mezi 2,98 až 3,13, takže já pro ty své potřeby tady vždycky vybírám tu nižší hodnotu. Další otázkou je, jaký růst můžeme očekávat. Podnik nám tady říká, že by to mohlo být někde mezi 6 až 8 ročně až do roku 2026. Takže já to tady takhle nějak aplikuji. Mám tu tři scénáře. U toho nejlepšího tady mám 8 a 7 dlouhodobě. Tady u toho takzvaného průměrného 7 a 6 dlouhodobě a u toho pomalého 6 a zpomalení na 5. Liší se to akorát koncovým terminal multiple price to earnings, tady je to 15, tady 18 a tady 18 a když ty všechny scénáře zprůměrují podle své nějaké představy, tak se dostáváme někam na výsledek 62,3 dolarů za akci. Pokud si ty výsledky zakreslíme takto do tohoto toho grafu vývoje ceny akcie tady v té platformě XTation 5, tak vidíte, že ta žlutá čára, to je ta naše vypočítaná vnitřní hodnota, která se nachází teď aktuálně nad tou současnou tržní, která je 55 dolarů, takže podle toho bychom takhle mohli říci, že ta akcie je tím trhem aktuálně podhodnocená. Pokud se podíváme, jak se to vyvíjelo v dlouhodobějším horizontu, což máme tady na tomto grafu, tak tady vidíte, že vlastně v průměru jim rostly zisky kolem 8% meziročně a. Takovéto průměrné price to earnings ratio, které za to platí ten trh historicky, je 19, což je docela hodně. Jo? Takže to, co nám tady vlastně vyšlo, tak to je vypočítáno zhruba na 18. Společnost má kreditní rating A- minus a dividendový výnos kolem 4,4%. Dlouhodobě je to dobrá investice, která přinesla zhodnocení svým investorům, pokud byste koupili akcie třeba tady před tím velkým propadem během velké finanční krize s price to earnings kolem 18 a drželi do současnosti, tak ty výsledky by byly následující. Těch vašich původních investovaných 1000 dolarů, tady by dnes mělo hodnotu 3,3 3300 dolarů, s tím, že celkový výnos by byl 327%. A jenom na dividendách samotných byste dostali zpátky 900 dolarů, takže investováno 1000 a jenom na dividendách 900 byste měli zpět. Pokud se to zprůměruje, tak je to průměrné roční zhodnocení 9,8%, řekněme 10, což je pěkné. Pro ukázku tady se podíváme na to, jaké by to bylo, pokud byste ty akcie koupili třeba po tom propadu za levnější cenu během té finanční krize, řekněme tady třeba price turning s kolem 13 a prodali je tedy během těch vysokých špiček přes 80, dolarů v těch minulých letech. Už by to bylo výrazně lepší. 600% celkový výnos té investice zprůměrováno meziročně kolem 15 nebo 15,7. Takže opravdu záleží na tom, kdy tu akci nakoupíte. Jo, skutečně je důležité ji nakoupit levněji a ty dlouhodobé výsledky tam jsou potom výrazně lepší. Velmi pravděpodobně můžeme očekávat, že i v dalším roce podle toho, co tady společnost píše, Chtějí navýšit svoji vyplácenou dividendu o 10 Teď je tu ještě otázka volného cash flow, což je docela problém tady u těchto utilit, a to z toho důvodu, že oni sice provozní cash flow mají dost dobré, vidíte, že v dlouhodobém horizontu roste 8,2 miliardy, akorát, že oni opravdu hodně, hodně, hodně investují do té nové infrastruktury. Takže i ty kapitálové výdaje jsou obrovské, často i třeba přesahují to provozní cash flow. Takže společnost potom ještě musí získávat nějaký jiný kapitál na ty svoje investice. A z toho důvodu je potom volné cashflow záporné. Těžko se tedy počítá nějaká ta discounted cashflow valuace, když žádné to volné cashflow tam nemáte, protože to požerou všechny ty investice. A navíc společnost má poměrně velký dluh, který vlastně tam vznikl právě tím, že z těch úběrů potom ty peníze dávají do těch nových investic, do té nové infrastruktury. No ale řekněme, že by třeba ta společnost snížila ty výdaje na ty investice o polovinu a řekněme, že by tam třeba bylo 4 miliardy volného cash flow, tak už vám to nějakou hodnotu jako dává, ale samozřejmě pořád to tam táhne dolů ten dlouhodobý dluh. Pokud by třeba to snížili ještě víc, jo, řekněme, že jsme tu měli 6 miliard, no tak už se také někam dostáváme na nějaká ta zajímavější čísla. Takže tady je prostě důležité počítat a vědět s tím, jak ten biznis tady teďka v tuto dobu funguje. Podobně to mají i další ty velké utility ve Spojených státech, oni tam prostě hodně investují, přechází z toho uhlí na ty obnovitelné zdroje a tak dále. Pokud by tedy investor nakoupil akcie za ty dnešní ceny tady těch 55 dolarů, tak si myslím, že to jeho roční zhodnocení do budoucna by podle toho, co šlo, mohlo být někde mezi 7 až 12 procenty ročně. Samozřejmě závisí to na tom, jak dlouho budou ty úrokové sazby vysoko a jaký dopad to bude mít na hodnoty toho jejich budoucího růstu. Situace je teďka taková, že někteří investoři si mohou říci sakra, proč já bych držel akcie NextEra Energy, kde je dividendový výnos kolem 3,5% a od společnosti se očekává, že poroste 6 až 8% v dalších letech, proč já bych tam ty prachy nechával, když je můžu přesnout někam, kde mám 5% roční výnos naprosto bez rizika, což jsou státní dluhopisy USA ty desetileté. Proč tady na akcích riskovat volatilitu, to jak lítají jejich ceny nahoru a dolů, nebo riskovat další pokles, když prostě to můžu mít v klidu a stabilně na těch státních dluhopisech. Jo, takže někteří investoři takhle fungují z toho důvodu, třeba tady ty akcie prodávají a přesouvají to úplně do jiné třídy aktiv, do těch dluhopisů. Na druhou stranu teď tady máme příležitost my dlouhodobí investoři nakoupit akcie toho podniku výrazně levněji než v těch minulých letech, kdy většinou i ta akcie byla drahá v některých momentech dost. Z toho důvodu, že asi se očekával větší růst a to všechno ještě v tom období nízkých úrokových sazeb. Dneska je to prostě trošku jinak, ta situace se změnila, ale teoreticky to může být právě dobrá příležitost. Někomu se možná nebude líbit to, že společnost nemá volné flow, protože neustále investuje do nové infrastruktury. Já to třeba vidím pozitivně z toho důvodu, že je to prostě potřeba, bez toho to nepůjde a když to neudělají teď, tak v budoucnu to budou mít ještě dražší, protože to uhlí prostě půjde pryč. A Nexera Energy má v tomhle celkem výhodu, protože už v těch minulých letech dost na tomhle pracovali. A je třeba dál než ty ostatní konkurenti v USA v tomto směru, kteří tam toho uhlí ještě mají poměrně dost, takže pro ně to bude náročné, obzvláště když ty úrokové sazby zůstanou vyšší v dalším horizontu. Dobrá, a protože už asi nic dalšího tady k tomuto tématu nemám, tak to pojďme uzavřít. Toto by byla tady Next Era Energy, americká utilita, která teďka měla nové kvartální výsledky a její cena se v nedávné době propadla, je to kombinace toho, že tu máme vyšší úrokové sazby, které tu budou pravděpodobně dále a také se očekává něco pomalejší růst právě kvůli těm vyšším sazbám. Navíc současná cena za akci se mi celkem líbí, dokonce si myslím, že ten podnik je teďka podhodnocený tím trhem a pokud nechcete nakupovat samostatné akcie, tak můžete klidně zvážit nákup sektorového ETFka právě na ty utility, protože u těch ostatních je to vlastně podobné, oni jsou také teďka dost takže potenciál tam v tom celém sektoru rozhodně je. Ode mě je to tedy pro dnešek všechno, děkuji vám za váš zájem přesledování, za vaši podporu, nezapomeňte dát také odběr kanálu a uvidíme se tu u dalších dílů v budoucnu. Ještě jednou díky a nashledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika, výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.